Pozorně mě poslouchejte. Osloví je nakonec: Jsem váš velitel. Zulejka neví, co je to velitel. Řekl: Váš? To znamená, že budou spolu dlouho? A povezu vás, občané rozkulačení, i vás, občané, bývalí lidé, za novým životem. Bývalí lidé? Zulejka tomu nerozumí. Bývalí lidé, to jsou neboštíci. Prohlíží si hrstku lidí, kteří se k ním právě přidali. Mají bledé, znavené tváře. Třesou se, tisknou se jeden ke druhému. Jsou oblečení, jako by byl podzim. Do lehkovážně vybraných drapových plášťů a hloupých tenkých polobotek. Zlatě se třpití obroučky na prasklého skřipce, jako jasná smaragdová skvrna plane nesmyslný dámský klobouček se závojem. Hned je vidět, že jsou z města, ale nejsou to neboštíci, to ne. Do života těžkého, plného odříkání a útrap, ale také poctivé práce pro blaho naší vroucně milované vlasti. A kam? Kam nás povezeš, veliteli? Drze ho najednou překřikuje někdo z houfu lidí. Ignatov střílí očima po tvářích a hledá drzouna. Nenalézá ho. Až tam dojedeš, tak se to dozvíš, volá důrazně přes hlavy ostatních. Tak tedy, a když tam nedojedu? Ozve se opět troufalec vyzývavě. Ignatov se zhluboka nadechne. Pak vytáhne ze záňadří špaček tušky a pečlivě ji naslíní. Jak se jmenoval ten zastřelený na útěku? Ptá se nahlas. Když zaslechne odpověď, rozevře desky a jedno jméno v seznamu škrtne. Jeden tam už nedojel. Zvedne desky nad hlavu a mává jimi ve vzduchu. Vidí to všichni? Nad houfem se vznáší na listu potrhaném psacím strojem tlustá křivá čára. Ignatov si odkašlává. Dlouho jste pili krev pracujícího rolnictva. Nadešel čas, abyste svou vinu odčinili a prokázali své právo na život jak v naší nelehké přítomnosti, tak ve skvělé světlé budoucnosti, která nepochybně nastane velmi, velmi brzy. Slova jsou dlouhá a složitá. Zulejka z nich pochopí velice málo. Jenom Ignatovů vslib, že všechno dobře skončí. Mým úkolem je dopravit vás do tohohle nového života celé a bez úhony. Vaším úkolem je mi v tom pomoct. Nějaké otázky? Ano, Ozve se rychle omluvným tónem z hloučku bývalých, schrbený chlap se smutnýma očima. Pod nimi má kruhy jako oharek svíčky. Opilec napadne Zulejku. Buďte tak laskav, se stravou se cestou počítá. Víte, my už jsme několik týdnů... Říkáte strava? Zlověstně pronese Ignatov, kterému se v tom okamžiku rozechvěje pobledlé chřípí a přistoupí až k schrbenému človíčkovi. Poděkujte, že vás sovětská vláda nezastřelila, že se o vás dál stará, pečuje o vás, že pojedete se svými blízkými v teplých vagonech. Děkuju vystrašeně zablekotá človíček směrem k zeleným nášivkám na Ignatovově hrudi. Děkuju. Vy se jedete zbavit okovů starého světa? Vstříc nové svobodě, dá se říct. Pokračuje hřímající Ignatov, zatímco kráčí kolem řady lidí s hlavami vtaženými mezi ramena. A vy myslíte jenom na to, jak si nadspat břicho. Dostanete i jeřábka v šampaňském, i ovoce v čokoládě. Prudce mávne na strážného u vagonu. Dělej! Strážný odsunuje dveře a ty se skřípáním odjedou na stranu. Vagon odhalí černý pravouhlý chřtán. <laughs> Vítejte v Grand Hotelu! Ušklíbá se strážný. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.